všechny. Dneska pojedeme nohy lehce, dneska to je vlastně bez těžkých dřepů a bez mrtvol. Takže jenom doplňkové cviky. Vlastně pojedeme leg press, předkopávání, zakopávání a tady, jak se to jmenuje? Safe bar. Jak? Safe bar. Safe bar, no. To musíš mít znovu asi, že? Safe bar. Tady ten safe bar, který jedu asi po prvním životě, to zkouším dneska, protože jinak jsem měl power squat, ale se to jenom jako vyzkoušet. No a k čemu je to dobrý drapitě, když tak? K čemu? Člověče, věřil bys to, že nevím, k čemu je to dobré. Ne. Tak je to určitě, když to jak kdyby zapojíš záda, je to úplně jinačí jakože že styl, hlavně na tom řekneš jakože míň a nevím, jako prostě doplněk cviku. Jako doplněk cviku, no, jakože nevidím v tom jako žádný extra zázrak. Dřepy jsou dřepy, jo, dřepy nikde nahradí. Jasně. A mám nového sparinga, protože opravdu po roce a půl tady v Praze nebylo možnost sehnat sparinga, tak František Brejcha mě teda pomohl tady s tímto a sehnal mě stejně váhově těžkého. Ano, přesně. A hlavně jsem potřeboval dříče, který je spolehlivý a zatím teda šlape. Tak se trošku představ. Jmenuji se Nino Jelčič, zdravím všechny. S Petrem trénuji druhým týdnem teďka. Ty tréninky mají úplně jinou dimenzi, atmosféru, než na to jsem zvyklý. Takže je to prostě bomba. Moc se mi to líbí. Super, tak já se nebudu zdržovat. A ukáž Petě, jak děláš safe bar. A po co to tam jako nějak nevnímažeš nic? Ne? Tam to? Ne. Víš, co to zase bude mět, že trojbář neví, co je to safe bar? No a co, když to nevíš, tak co? Já to taky nevím. Nevím, ale nevím, jak se to jmenuje, vole, no paní, hola, počká, no, nevím. Tak Peťo, ty si říkáš, že jedeš teda lehce. Jo. A kolik tam máš teďka? Teď tam je 270 zhruba. Dobře. Říkám toho, tento cvíka vůbec nejezdím. A tam zkusím to dneska jenom tak jako ze srandy. Jsem měl chuť si to zkoušet, tak si to vyzkouším, ale jasně. Jezdit to asi nebudu. Protože co se nenaučíš tady, už na závodech nezískáš. Tak, další doplňkový cvik bude leg press. To tady jedeme zhruba 4 série, nevím, po 5 opakování. Takže nevím, co k tomu jako vyzdívat. No. Proč děláš leg press? Jakože, proč to dělám? Přijde mně, že po leg pressu mám vlastně lepší výbušnost. Jo, že tam ti zabírají vlastně jenom nohy a víc tam jako, že můžeš naložit tak, jak na dřepu a potom, nevím, jak jsem vlastně to tak měl, že když třeba jezdím jenom dřepy, tak neměl jsem takovou výbušnost, jak prostě předtím, ale když to zapojím ten leg press nebo tady ty doplňkové cvíky, tak se mi to jede jako všechno líp. Protože zapojíš svale, i naši svale. On tady, my jsme teďka v IGU, to je poměrně unikátní ten leg press, je strašně těžký sám o sobě. Zvykal jsi na něj trošku delší dobu, nebo ti to přišlo? No, tak tady myslím jenom ta samotná konstrukce má, myslím, zhruba 100 kg. A vlastně to je jeden z nejmasivnějších leg pressů vůbec
to, na kterých jsem vlastně vůbec cvičil. Ne? To jsou i Hakeny a i tady ty Power Scotty. Takže já se zajistím, jak jsem spokojený. Jasně, ty se tam vejdeš krásně. Já se tam vejdu krásně. To je sice pro dva, ale... Tak jdem, pojď. Pásek až někdy od 300 kg, vejš, nebo kolika, 400? A tady to rozhodně neberu vůbec tady tyto. Tady vůbec a u těch dřepů? Od těch 300, ale tam jsem měl 270, že? V životě jsem to nejel, ale je to úplně něco jináčího, ten... Safe bar. Ten safe bar, no. My jsme se teďka bavili, já si myslím, že to můžeme natočit, že vlastně máš jako problém s tím, že nevíš, co to je a že si o tobě budou myslet jako, že trojbojař a neví, co je safe bar. Ale není to jedno, Peťo? No, asi jo. Asi jo, stejně jako kdo dělá nejvíc, no. Že, jako, nevím, no, jako, nikdy jsem to nepoužíval tady tyhle cvíky. Opravdu dneska jsem to, jak kdyby zkusil, že to tam bylo, měl jsem to chluci to vyzkoušet. A jinak tady ty doplňku jezdím klasiku. Tady ten power squat, leg press, hakeny a klasika předkopávání, zakopávání. Mm-hmm. Tyhle doplňkové cvíky, no, nic si načího vlastně taška nejezdí. Žádné výpady a nesmysl. Vlastně. Takže Peťo, říkal jsi lehký trénink nohou? No, tak musím trošku zabrat, ne? Na ty doplňkové to není jako, že máš lehký jako doplňkové, že pím pán jako se tam onanovat u toho, ale jako bez zvedání nížkej vach to prostě nejde, musí si to zvykat všechno. Spočítal jsem to přes nějakých 600 kilo. Člověk asi jo, já nevím. Ty jedeš podle pocitu, nevíš vlastně kolik tam je ani? No, vidím, že tam je asi něco přes 500, nevím, nepočítal jsem to přesně, ale vlastně taška, já jsem tady ani ještě nejezdil tady ty 600 nikdy. Nebylo s kým, a vem si to, už si sám, máš to nakládat, skládat, nosí to tady, tak to tě hned přejde. Tak jsem rád za předtím 16 let, tak tam jsme vlastně neměli tam nějaké nesmysly a power squaty a tady tohle. Tam byly jedině dřepy, ale leg press, že? Takže ať je to jak chce, to byla posilovna, kde vás to prostě naučil, kde se naučil dřít a makat. Tam nebyly televize, rybičky, aby se tam sledovala a takové věci. To opravdu boukárna a jako to pravda je,
tam jsou ty základy. Protože já tady obdivuju tu tvoji techniku, ten leg press byl fakt jako neskutečně hluboký. Že vlastně to samý a přitom to je strašná váha, že jo. To by si, jako teoreticky by si mohl ubrat pár centimetrů, ale... Ubere ti to na to. Já potřebuju hlavně ten, jo, ten spodek, aby mě to zase vykoplo, tu výbušnost. To mě k ničemu, když se můžu dát 1000 kg let, půl kilo, jezdím většina. Kostě Zelamský, jo, a Olga Zelamská, jo. Takže to. Jo, a my ti děkujeme. Jo. Aby vy děláte tady ve Igu trenéry. Jo, děláme v Igu, jo. Takže kdyby někdo chtěl zase poradit jako Peťa, jo, tak prosím. Se na vás může obrátit. Jo. Super. Ahoj. Jestli vám to přijde zajímavé, tak vlastně od ledna jsem takřka vlastně jel maximálně třeba benče do, jestli jsem měl do 120, prostě víc jsem prostě nejel, měl jsem k tomu odpor, nechtělo se mě a zhodil jsem zhruba teď, nevím, nějakých 25 kg a takřka druhý trénink na benče jsem dokážu zastopovat 260. Teďka po té pauze? Teď momentálně dokážu prostě vytlačit 260 kg a mám přesně nějakých 150 kg. Takže po té pauze po půl roku takřka jako jenom hongání, kladečky a takové benče jsem vlastně skoro ani vůbec nejezdil. To stejné i dřepy, i mrtvolí. Je dobře, že o tom mluvíš, protože lidi se ptali, co s tebou je, že o tobě není moc slyšet. Měl jsi k tomu jako psychický odpor, nebo proč tak jako byl? Měl jsi ty problémy zdravotní trošku, to je lehký, ale tohle to musí být i trošku v hlavě, ne? Nebo ne? Jo, určitě jakože takto, těch 172 kg, co jsem měl, myslel jsem, že prostě ten výkon bude lepší nebo takto, ale v úvozovkách prostě takto, do těch 160 kg dobrý všechno, ale jak už prostě přetáhnu tu 160, už se necítím dobře a už jsem se ani skoro neviděl, že? Vždycky jsem se doma zeptal, jestli ho tam mám, jo. A to samozřejmě sranda, že? Ale teď, oni si to poberou jinak stejně, čtenáři. Nechtělo se mě, už jsem jako jak kdyby, že se mě nechtělo prostě závodit, jo, takže prostě zhodím a cítím se líp a jako ty výkony, když jsem dokázal tehda při 156, řeknu 450 kg, tak kdyby jsem to jako nedokázal teď, protože vlastně takřka to jsem zhodil jako za půl roku, ne jak předtím, že jsem třeba během 3 měsíců nasadil drastickou dietu a prostě jo, spájal jsem aj svál a tohle, ale fakt tady toho jsem pomaličku dělal, proto mi i zůstala i tolik síly a všeho. Takže jako docela, jakože furt ten objem mám, no jakože, myslím, že to tak nevypadá zase tak hrozně. No super. Super, na Extra Fit trénink, kdy jsi svíkal? Ano, s Loncem, no, já teda, nevím, budou tam fotky. Budou, no tady u toho ne, ale někde se objeví. Takže jako, to bylo jako, že
jako takto, k životu taková váha není, to vám potvrdí každý, kdo tuhle váhu má. Jo, prostě držel jste to jak kdyby kvůli tomu sportu jenom, ale prostě už to nedá, jako tělesně už to prostě, už je to moc, člověk je prostě furt unavený tohle a teď jsou prostě vitální, ten trénink, když jdu rychlejš, všechno, nejsem tak zničený a já se možná normálně fungoval. Tak jo, dáme tam všechno, nádaží, co tam je a jedu tady tohle, myslím, zhruba ty 3-4 série. Já nevím, co udělám, no, jako, už jedu tak jenom prostě rychlejš pumpičku a konec, no, protože to je, jako, nás je, že to je lehký trénink, ale druhý člověk je s tou bolavý celý týden, že? Tak poslední cvik je zakopávání. To vlastně jedu tak, jak překopávání, prostě ty 4 série, takové rychlejší, jak kdyby na propumpování. A protože většinou ty tlakové jedu cílově s dalšíma pauzama, ale tyto stroje, no tady ty mašiny, prostě jezdím to, jedu to takto, jedu to tak celý život, nevím, myslím, že to je ke konci tomu tréninku a to prokrvení úplně komplet, asi to nejlepší. Na ty hamstringy dáváš čistě jenom zakopávání, nikdy nic jiného? Jenom tohle, protože nejezdím, myslím si, že jakože pro mě, protože já dřepy jezdím docela na úzko, nejezdím to na široko, že u toho nepoužívám tolik hamstringy, spíš ty kvadricepsy, ty předky prostě k tomu používám. A zadky jako ani u té mrtvoly jich jakože nějak, nebo jakože k té mrtvoly já to tahám většinou všechno jak kdyby přes záda, nepoužívám moc k tomu nohy, já nemám nějakou extra techniku, ale prostě takto se mi to jede tímto způsobem nejlíp a nebudu jako nic změnit, protože když jsem zkoušel úplně podle technicky, tak strašně prostě u toho cítím, že prostě zabírají mě, nebo už by se to táhl svalama, které mám jak kdyby slabší, že já tím pádem si jich můžete zranit a tak dále. Takže jako nevím, mě tady tohle stačí a myslím si, že ten trénink, že komplet to jedu. Ale jako nevím, co k tomu jako víc říct. Nemusíš víc, můžeš cvičit už. Bavili jsme se na Extreme Fitness Day, že jsi dostal zase pozvánku na Big Ducks. Ano. Můžeš říct lidem, co to ještě nevědějí, co to vlastně je? Tak Big Ducks je vlastně ta největší soutěž pro trojbojaře. Je to vlastně něco jak pro kulturisty vlastně Olympie. Je to vlastně jednou za rok, dostane pozvánku zhruba 15 lidí na světě. A už jsem vlastně po třetí už jsem mu dostal a ještě jsem tam nejel, protože po první jsem měl zranění, po druhé zase nebyly finance, protože to není tady v Evropě, ale je to v Austrálii, takže potřebujete tam jet s nějakým servisem a na to nějak se ty třeba dají peníze.
Takže vlastně nemůže si tam závodit každý, musíš dostat pozvánku. Musíš dostat pozvánku, vlastně musíš dělat nějaký čísla. Nějaký limit, no, nevím, kolik tam je limit, ale myslím, že 4 nebo 5 lidí na světě děláme jenom přes 1100, jo. Takže a já jsem vlastně v první trojice. No. Super. Děkuji za rozhovor, jsem rád, že vlastně, jak jsi říkal, že jsi zdal dokupy, jak fyzicky, tak psychicky. Taky. No a budeme se těšit na tu přípravu. Teď tě uvidím asi teda častěji, co je to tak? Ano, teď byste mě měli vidět častěji, vlastně 10. teda 14. října by měly být ty závody, tak když to bude tak, jak to má jít, tak je to bez problémů. Tak. Ještě by mě zajímala jedna věc, vlastně my jsme na začátku leta už proběhly nějaký ty hice. Jak se ti cvičí v takových jakoby velkých vedrech? No, loni, jelikož jsem měl takovou velkou váhu, tak se to horko těžko zvládalo. Ale nevím, prostě mám teď o 20 kg míň a nevím, vůbec nepociťuji jako nějakou únavu, nebo že by jsem byl jsou nějaký uvařený. Jako já se cítím jakože fakt jakože fit, no. Tak budeš mít trénink na tu Austrálii aspoň, tak bude taky teplo. Jo. Já děkuju vám, nebo tobě, že jsi dojel, že jsi natočil a všechny čtenářů a co mi fandí. Jasně. Nebo nám, Extrifitu. Jasně. Dík. Jo.